Vítejte na mém YouTube kanálu, welcome on my YouTube channel. This video will be in Czech only. Video bude jenom v češtině. Tak přátelé, já jsem byl jsem ve skladu a měl jsem tam už asi milion let tenhle ten kufřík se starýma gramofonovými deskama. No, přivez jsem to sem a když už jsem ho tady položil na pult, tak tady na skříni před poslechovkou bylo tohle to albíčko se starýma deskama a pak ještě dvě tady desky v této složce. Já teda gramofonových desek mám průběžně skladem stovky a stovky. Dřív, ještě když jsem to měl podstatně víc, tak jsem to prodával na metráž i do některých renomovaných obchodů s gramofonovými deskami. No, kdysi, ale to už je hodně, hodně let zpátky. A zbylo mi tady v poslechovce metra půl desek, který mám očíslovaný, detailně nafocený, vystavený u mě na webu angelikaaudio.cz v rubrice LP, gramofonové desky. Pak tamhle vidím ještě taky asi metr a půl, který nejsou popsaný, a potom před poslechovkou v některých skříních taky prostě metr a půl, metr, půl metru desek, taky nepopsaný. Nespracovaný do prodeje mám zpracovaných akorát z toho, co je před poslechovkou, pár albíček nepoužitých. Takhle z hlavy, myslím, že to je album s Faustem, pak tam jsou nějaký kvadrofonní nahrávky a potom, čeho bych se potřeboval zbavit, tak ty to na videu nevidíte. Já možná, jestli nezapomenu, tak udělám fotku, tak tady pod pultem mám takhle dlouhou rustikální truhlu, ne starožitnost, prostě jenom takovou, já nevím, to je někdy z 50. let orientačně, která je plná gramofonových desek. A pak tady mám na tom vyštosovaný ještě nějaký audio. A docela rád bych se té truhly zbavil. A samozřejmě, pokud bych, on by si někdo vzal, jo, třeba na chatu, jako botník a podobně. Jenomže je plná gramofonových desek a já nemám kam dát. Takže kdyby někdo chtěl taky metr 20, metr a půl gramofonových desek, co jsou tady. Jsou tam albíčka různý a tak dále, ale fakt nevím, co tam je. Takže gramofonové desky jsou. Problém je v tom, že pokud člověk nenapíše přesně titul, tak se to dost špatně prodává. A v tomhle videu uvidíte tyhle ty, co je tady na pultě, kufříček, jo. Já když jsem ho vzal do ruky, tak se mi teda protočily panenky, protože to má 18 kg, jo, tenhle ten kufříček. Plný těch starých desek. Já teď všechny vytahovat nebudu, ale vemu foťák a buď vyfotím jednu po druhý, jenomže ono jich je tam asi 50, nebo vyfotím, já nevím, každou nějakou, abyste měli zhruba představu, co tam je, jo. I když jako něco mě zaujalo hned tady z toho začátku, protože to nevím, co si o tom má myslet, protože to je ručně popsaná, jo? Suprafon, víc než včera a psáno rukou, takže to vypadá, že to je nějaká z nahrávky. I to logo je dělaný růčo. Asi. Tak to nevím, co si o tom má myslet. 1952, jo, víc než včera, taky. To je snad kreslený tohleto. 1953 s veselou písničkou. Třeba by tohleto mohlo někoho zaujmout. Než tady šáhnu. Tak zkusmo. Suprafon, my se máme rádi. Všecko takhle tyhle desky. A když jsem jich pár vytáhl, tak samozřejmě není to nový, ale vypadají nepopraskaný a bez nějakých brutálně hlubokých škrábanců. No, ale ono je to vyčíslované. 44. Takže já bych si dovolil odhadnout, že se jich tam vejde zhruba 50, jo, do tohohle. Ale můžu se mailit. Tady albíčko, to není plný. Já jsem kdysi z toho, oni tam byli nějaký popraskaný, tak jsem je z toho, myslím, vyházel. Suprafon, nedostatek. Deka Supreme Record, Bessie's Basement, Deka, Suprafon, Deka. Tak tohle ty asi vyfotím, ty štítky, aspoň z jedné strany. A tady His Master's Voice, ten pes s gramofonem. Rhapsody in Blue, to je tahle první, ta nějak tak možná bude použitelná.
lehce špinavý, ale. A ta druhá, ta je nějaká, má na sobě nějaký plísně. Jo, His Master's Voice, taky Lásko a chlásko. Takže přátelé, pokud někdo chcete takovýhle hodně starý gramofonový desky, tak jsou k dispozici. A pokud někdo chcete rustikální skříň, tak je tady. A když tak koukněte ke mně na web do rubriky LP gramofonové desky, třeba vás tam něco zaujme. Jo. Rádu vzít foťák a udělat tady pár fotek pro ilustraci. Fakt to asi nebudu teda fotit naprosto všechno. A vyfotím tuhle tu desku, jo, protože jestli víte, o co se jedná, tak mi to ještě tak písněte. Tohle vidím poprvé v životě. Takže díky za pozornost. We'll be right back.